Jedeme do... dědečkem, ale s babičkou. Řekněte nám. Babička. Co? Babička a dědeček. Dokážete se výlek? Děduška, kuška. Škodlivější se jsou. Já natáčím, dávej si bacha. Teď jsme předjeli velký nákladňák. Byl to nevidím, a je to vždycky. Pak se pokoušíš Samsungu. Na Sony nemáš. Pátku můžeme koupit chleba v Rosnu. Ne! Ty vole, chleba. Chleba na oběd, a to je konec, nedajte to. Dědo taky neslyší, oni tady furt nepřijde. Ne, říkám, že tady jsem brábal chleba, když jsem jezdil. Já. Tam je keliška, můžeme mít mléko. Jestli 12 chlebů do garáže. My nemáme žádný mlíko. Tam je já můžeme mít mléko. Co budeme dělat? Ty vole, čili kdo to mluví? Mluví? Tady jdou lidi, tak na ně zavoláme, něco jim řekneme hezkýho. Počkejte, asi nějaký bude. To jde nějaká babička, pozdravíme. Dobrý den! Já vám nalíčka. Že to nás stejně neslyší, hluba. Aspoň někdo mladé, tak musí. Hluba. Nádheja přírody. To by byl hřích jít po dálnici, když můžeme jít po staré a vidět tady ten král, můžeme se kochat s tou přírodou.